Tak jo, a necháme ho radši, ať nám lehne. A jenom počkáme, jak přijdou a... Po nedávných tragických událostech ve Francii, kdy v zoologické zahradě byl zastřelen nosorožec, jsme naše bezpečnostní opatření ještě zpřísnili. Kromě jejich stávajících, jako jsou kamery v každém zařízení, kde chováme nosorožce, jsme přistoupili k jednomu zásadnímu řešení, a to je, že u našich nosorožců odstraníme rohy. Na to reaguje veřejnost tím, že vlastně tím nosorožcům ubližujeme, že je trápíme, a taky potřeba vysvětlit, že roh nosorožce je něco úplně jiného než třeba roh krávy. Když si vezmete roh antilopy, krávy, kozy nebo muflona, tak je to vlastně dutý předmět, který nasedá na kost, a když jej uříznete, tak přerušíte nejenom rohovinu, ale uříznete kost a také síť cév a nervů, které jsou mezi kostí a rohovinou. Ten roh zaprvé už nikdy nenaroste, za druhé je to operace bolestivá, vyžaduje hojení, krvácí, je to teda invazivní metoda. Kdežto v případě nosorožců je ta situace úplně jiná. Ten nosorožčí roh můžeme vnímat jako slepené vlasy, to znamená, je to stejné, jako kdybyste si stříhali nechty nebo vlasy, není tam žádná inervace, žádné krvení, ta rána nepotřebuje hojení, není citlivá, nekrvácí, je to neinvazivní metoda a to podstatné je, že když ta míra rizika poklesne, tak ten roh znova prostě necháme dorůst.
On 20th of March 2017, Burkalove Zoo dehorned its first rhino. We decided to do it after attack on a zoo in France. In Zoo Thoiry, there was a killed rhino and his horn was cut by poachers. We decided to dehorn our rhinos to deter poachers from any attack on our zoo. Now it's clear that there is no rhino horn they could get in Burkalove Zoo. Just to explain this, this is a rhino horn that was cut on the 20th of March. There is no live tissue in it. It's just a compacted matter that is similar to nails or to hair. So if you cut it, it's similar like if you cut your hair or cut your nails. So it has no impact on the life of the animal. Dehorning of rhinos is not the only measure that we take. Of course, that we have electronic, mechanical, and personal measures that help us to protect our rhinos.